Já prostě v 11 jako se začnu malovat, připravovat, o půlnoci vyrazím z domu, když je to Ano. třeba v Praze, když to není někde jakoby dál. No a od 1 do 3 hraju a ve 4 v 5 jsem doma, no. Ten můj hlavní styl je jakoby techno, tech house, Aha. ale dokážu zahrát i prostě něco měkčího, takový na Ibiza, takový chill nebo Aha. progresiv, že to jako vyloženě, když to řeknu laicky, nebouchá úplně. Ano. Já jsem si teda dřív přivezla ty desky, těch 20 kilo desek. A pak byly CDčka, pak se hrálo z CDček, jako z CD přehrávačů, už ne z gramofonu. No a teď se hraje z těch CD playerů, ale už je tam jakože na flash. Manželka chodila s mým ex-přítelem. Jako Že jsme si náhodou to tak jakože vyměnili. vyměnili. Ale oni teda spolu pak nezůstali. A my jo. Zatímco vám se to povedlo. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show, já vás zdravím u dalšího dílu z kliniky estetické a laserové medicíny a mým dnešním vzácným a krásným hostem je nejslavnější a nejlepší DJka České republiky a možná i světa, DJ Luka. Hezký den, Lucko, zdravím Hezký vás. Hezký den, děkuji za takový krásný úvod, ale nejslavnější je to takhle jakoby... Nemám ráda, ale že jako každému se vlastně líbí něco jiného. No to vůbec nevadí, ale já v mém věku, my jsme tak podobně v věku, já jsem trošku starší než vy, tak určitě jsem slyšela nejvíc asi o vás, i když na diskotéky nechodím, ale strašně mě to zaujalo, ta vaše hudba, protože jsem si říkala, že už bych se zase mohla povyrazit, že jo, když tak už máš určitě. Děti jako povyrostlý, no. Že jo, co? Jo, lidi chodí takhle, jako by v mém věku. Že jo? No, jako ne, každý už víkend. Ano. Protože už mají, že jo, rodiny, děti a samozřejmě už mají rádi toho pohodlí a taky teda se přiznám, že někde se mě nechce, že jako v 11 právě, že ty akce jsou dlouho, že třeba hrajou od 1 do 3, jo. Prosím takže do, vás, proč no, to takhle dělá? Já nevím, no, já jsem mu říkala, že musí to dělat nějaký, jakože do půlnoci doma. No, teď my jsme chodili na diskotéku od 7. A, to, jsou a teď je to hrozný. No, no můj syn mi taky vždycky doma říká, mami, on to začíná ve 12, já říkám, to není možné, no, to si vymýšlíš. No, opravdu, nevymýšlím. Danieli, omlouvám se ti. No, takže já prostě v 11 jako se začnu malovat, připravovat, o půlnoci vyrazím z domu, když ano. Je to třeba v Praze, když to není někde jakoby dál. No a od 1 do 3 hraju a ve 4 v 5 jsem doma, no. Je to takový, je to náročný, musím říct, že postupem vlastně, jak je člověk starší, má ty děti, že jo, takže nemůže si vyspávat, jak dlouho se mu zachce, nemá všechen čas pro sebe už, tak je to náročný. Skloubit se to dále, ale nejde to dělat tak intenzivně, jak prostě, když jsem byla bezdětná. No. A děti nechtějí chodit s váma už teďko? Ten starší, jo, tomu je 12, ano. Ten by jakože šel a já říkám, no ale prostě, že to je na něho pozdě, takže chodí s manželem. No. Manžel hraje... Na jeho koncert, ten ano. Hraje tak dlouho, ty kapely, to není tak, jo. To je dobrý, takže manžel hraje třeba od 7, že jo? No, ty tak třeba od 8 do 9, do 10 max, takže tam jo, tam byl už hodně k nám. Aha, no, i ten mladší. I ten mladší, no, že měli lehátka s pacáky a backstage tam jakože si pak jakože už to pohodařili, no, takže tam jo. To... A potatili se, pomamili se některý ze synů? No, hrají na klavír, starší hraje na klavír, mladší na housle a oba na bicí. Opravdu teda, to je krásné. Jakože tak ne, jako nějak, že nějaký drily nebo něco, ale baví je to, mají učitelé a myslím si, že jo, že nějak, jakože chtějí být jakoby umělci, hudebníci, ale uvidíme. A i zpěv třeba, některý. Ten mladší hezky zpívá, ale nechodí do zpěvu. Nechodí. Jo. On říká, že já už to umím, že nemusí chodit. No a to je ale výhra. Já si myslím, že ten už to má jasně. No, to... no ten si to řekl, prostě budu zpívat jako táta, že jo, a je to. No ale i ke sportu je vedeme, aby tak jakože ukázat jim hodně věcí a sami, ať si jakoby ať si rozhodnou. Baví, no. A vy jste řekla, Luci, takový hezký jako na začátku zajímavou větu, jste říkala, tak já se začnu v 11 hodin malovat, jo. A já když jsem si jako představila právě tu vaší přípravu do té práce, tak já jsem kdysi dávno přecvičovala aerobik, tak jsem si říkala, tak to musí zbalit ten mixážní pult, všechny ty desky se už dneska nebalí. Desky už ne, to jsem ale tahala, no, ale 20 kilo to, desek, no. To bylo hrozný. No, no a tak fakt... balíte si mixážní pult, nebo ty... Ne, to tam je, to tam ta je. Technika je, takže já teď už jako jdu se sluchátkama a s fleškou. Aha, no a počkat, a když bych si vás třeba chtěla objednat, řekla bych, Petra Klinik bude mít nádherný vánoční večírek tady na terase a přijdete nám zahrát, tak to lze. To lze, ale samozřejmě musí ten žánr, jako bych nebudu hrát jako všechno, jo? Že nejsem jako svatební DJ, takže by... On to jako svatba nebude moc. Ne, ale jako, že na svatbách, nebo na takových teď, nebo na nějakých akcích, jako třeba jsou, že jo, lidi nejdou přímo na toho DJ, ale jdou na akci, takže tam očekávají, že bude hrát, já nevím, oldies, pak bude hrát něco českého, pak nějaký písničky, jo. Aha. Tak tohle úplně ne, ale dokážu zahrát, jakoby ten můj hlavní styl je jakoby techno, tech house, ale dokážu
dokážu zahrát i prostě něco měkčího, takový na Ibiza, takový chill nebo aha, progresiv, že to jako vyloženě, když to řeknu laicky, nebouchá úplně, jakoby. Že se na to i zatančíme. Jo, že to taky poklidnější, melodičtější. Jo. A to jsou jenom instrumentálky, nebo tam i někdo zpívá? Jo, i občas se zpívá, jo. I zpívaný, no. Jakože já tomu říkám komerčnější set. Ano. Jo, než když jdu jakoby vyloženě do toho klubu nebo na ten festival, kde lidi jdou na ty DJe, že nejdou jakoby... Že tam jenom tak jako v davu, jak se tomu říká, kluci mi vždycky říkají nějaký takový ten ty synové moji, vy to znáte určitě ten výraz, že se tam nějak melou v tom davu, skáčou na sebe a tak... No to jedno, to ale... ne, tak ani jedna to nevíme, přátelé, takže se od toho tématu odprostíme. No tak mi to dopovězte, takže když bych chtěla, abyste hrála tady na terásce, tak si přivezete nějaký malý mixážní pultíček. No ne, to většinou jakoby objednává ten, kdo si mě objednal. Jo, jo, dobře. Protože nějaký jakože technici to přivezou. Takže no. Už se s ničím netaháte. Ne, no, nikdy. A to jsem nikdy, to vždycky jako bylo nachystaný, tahle technika, a já jsem si teda dřív přivezla ty desky, těch 20 kilo desek. A pak byly CDčka, pak se hrálo z CDček, jako z CD přehrávač, už ne z gramofonu. No a teď se hraje z těch CD playerů, ale už je tam jakože na flešku. A schovala jste si všechny ty desky? Měla jsem je dlouho schovaný, ale já jsem vlastně rodačka z Brna, takže měla jsem to všechno v Brně a to. A pak jak jsem se stěhovala sem a tak jsem si vzala ty desky a už na to nebylo místo, že už nemám ty desky. Ale měla jsem je dlouho, no ale oni byly už poškrabaný to, ale to já jsem to dala ještě jakože takovou sbírku, jsem to jakoby, jako moji fanoušci o to měli hrozný zájem, takže jsem to postupně takhle jakoby porozdávala, no. A teď se dostaneme úplně na začátek vaší kariéry, protože jak se taková drobunká, krásná holka dostane k tomu, že začne dělat DJ techna? No já jsem vlastně, když mi bylo tak 16-17, tak jsem tuhle hudbu jako elektronickou objevila. Začali jsme chodit na akce ještě jakoby s kámoškama, s kámošema a bylo to úplně najednou úplně něco jiného, jo. Tak přijel DJ tady z Prahy, každý 14 dní do Brna hrál takovou hudbu jak z Marzu, jo. Vlastně ano. Předtím byly jenom písničky, takže mě to strašně jako uchvátilo, úplně jsem tomu propadla. No a pak po maturitě jsem tak jako nevěděla, co bych chtěla, jsem být letuškou hrozně, ano. Dělala jsem i nějaký konkurzy, to mi nevyšlo. Tak říkám prostě, co budu, já jsem hrozně cestovat a tak jako, že jsem měla tyhle plány, tak jsem si říkala, co jako budu dělat a to, tak jsem byla taková, že jsem neměla jasnou jakoby vizi. No a znala jsem hodně lidí, vlastně DJů z Brna, tak mě to jako, že jsem si to u nich postupně tak zkoušela to, no a pak mě to nějak jakoby chytlo a takhle chytlo, napala, tak postupně jsem začala jakože hrát, vyzkoušet a na akcích a to tehdy strašně začínalo, to nebylo jak teď, teď je to fakt masový, jo, už je to, v tom je spousta peněz, je to biznis, takže dřív to tak jakoby fakt bylo v začátcích, to bylo úplně jiný, no a nějak to tak jakoby, jak je člověk mladý, tak ty věci nějak jako jdou, že nad něma moc jako nepřemýšlí a tak se to nějak podařilo, že jsem se tím postupně jakoby vlastně jsem opustila různý jako práce, co jsem dělala jako vedle. Že který to byly třeba? Dělala jsem recepční v hotelu, pak nějakou asistentku v nějaký firmě a to jsem potom postupně opustila, protože jsem se chtěla věnovat tomu a nechtěla jsem to dělat jako hobby, ten DJing. Říkám, ne, já to do toho jdu naplno, že člověk, jak je mladý, tak to jde snadno. A vyšlo to, no. No, to vyšlo krásně. Nelítáte jako letuška, ale lítáte s mixážním pultem. No, já jsem pak říkala, já jsem lítala fakt hodně, když jsem neměla děti a do těch 30-35 jsem fakt jako procestovala fakt kus světa. No, to jo. Takže jsem říkala, já teď lítám takhle, no, takže se mi to splnilo. To lítání jinak. A kdy jste potkala Michala? Michala jsem přesně, potkala... Přesně, kdy úplně chceme slyšet úplně podrobnosti. No, když mě bylo 30. No, tak dobře, 30. To je před 45 lety, tak to... Opět, jsme prozradili divákům náš věk. Před 14 lety. Na jedné akci, ano. Kde jsem hrála, to byla taková jakoby... firemní akce, to tehdy byla oblečení Ed Hardy, takový hodně pomalovaný, teď už to moc není, to se dřív jako nosilo, tak mě tam majitel pozval, ať zahraju tam nějaký set, tam Michal byl zrovna jako tváří, že nosil ty oblečení, tak ho tam taky pozvali a tam jsme se nějak jakoby dali do řeči a to, ale no a pak mě jako napsal, tak jsme šli někam. Jste mu ale musela dát telefon. Ne, on se to od někoho sehnal, ale já jsem právě si říkala, ježišmarja, jako on se mě ani nezeptal na telefon, jo. Takže tak vy jste tak se říkala, zamilovala hnedka, jak to jste... ne, ale tak bylo jako zajímavý. Jako věděla jsem, kdo to je, říkám, no, to je zajímavý člověk, no.
A tak bylo tam ještě různých, jako, různý okolnosti, ale to už nechám pro sebe. Nás by to zrovna zajímalo. Co tak jednu malinkou okolnost? Jednu malinkou, Michal, nikdo nás neslyší. Michal se určitě teďko nedívá, on spí, ne? No, nevím, dokolik, no. Dokolika spí? Ne, Michal stává brzo. Tak ten teďko už stal brzo, vypravuje děti. A tak malinkatou okolnost nějakou třeba, pikantnost. Malinko, to nevadí. Ten tady ženský seriál, oni budou rádi. No ale Michal to moc nemá rád. Tady tyhle to nebude poslouchat, nebude, tomu, můj manžel se na mě taky nedívá. No, jako bylo, že jeho možná už asi byla v té době ex-manželka, chodila s mým ex-přítelem. Jako náhodou. Že jsme si to tak jakože vyměnili. Ale oni teda spolu pak nezůstali. Mm, zatímco vám se to povedlo. Jsme spolu, my máme i dvě děti. To je krásný. No, takže takový to bylo, jakože, já jsem vlastně věděla. Jo. Tak jakože, v té době on byl ženatý. A on ne. Ne, už myslím, že ne. Už, jakoby, protože už ta jeho jakoby ex-manželka byla s tím mým přítelem, takže aha, podle mě už ani nebo. A jak oni se dva potkali? No nějak se potkali. To no. Možný, to je teda osudový setkání. Tak. No osudový, no. A já jsem to věděla, bo ne, že jo, když se se mnou seznamoval, tak ano. Já jsem to věděla. Ale on to nevěděl. Jo, takhle. Teda myslím si, že ne, on to asi nevěděl. No. Takže vlastně takže díky, já jsem měla díky jejich potkání, vy jste měli... Tak, no díky, no asi jo, protože já jsem moje, ho, ale... díky, že oni se vlastně rozvedli. Tak vy jste se, ano, jste se no. No to je krásný. No a nežárlí manžel, když jedete někam, anebo vy zase na něj, když jde na koncert? Určitě každý z vás má milion faninků. No jo, ale pak jsme si řekli, jakože vlastně já vím, jak to chodí, on ví, jak to chodí, že většinou fakt jsme tak unavení po těch akcích, že si jdeme, až jsme rádi, že si jdeme lehnout. Takže vlastně jako asi ne, nebo jako asi bychom nemohli být s tím, kdyby jsme fakt jako nějak žádli, tak by to nešlo. No. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Nedovedu si představit, že by mě bylo tolik, kolik mě je. A měla teda tu krásnou kariéru, ale neměla děti, neměla se za kým vrátit. To, ne, to je pro mě asi víc. Luci, my jsme byli obě v Playboyi. No já jsem právě v tom čísle byla jedna, vlastně jako já a pak druhá nějaká Maďarka, tam měla takový dešníček a byla tam přesně ty prsta. Co na to říkal manžel? Jo, ten říkal, jo, tak proč jako, on říkal, budeš ta playgirl, já říkal, ne, playmate, jo, ale pak jsem ani nebyla ten playmate, ta playmate, protože vlastně jak ty fotky viděli, tak říkali, no, to je málo odhalený, playmate, ne, my tam musíme dát tu Maďarku, prostě, prsatou. Sledujete Petra Show. Tak byste taková poklidná, na vás je vidět. Jo, já jsem... vůbec nechápu, jak mixujete techno, tyjo, když tam přijde takováhle klidná duše, až skoro andělská, milí diváci, tam takhle přijde. To musí být strašný překvapení pro spoustu objednavatelů vaší hudby, jo, a vaší práce, že no. DJ Luka, tak si řeknete, jo, teď přijde nějaký dredovatý černoch, tyjo. Je to pravda, že to, no, že už hodně lidí mě tak řeklo, že si mě nedovede představit, no. Jakože... že jsem tam pak nějak, že vždycky si myslela, že přijde přesně nějaký takový tady jako tetování, no, a piercingy, no. A já nevím co. A vy to tam takhle rozjedete, jo? Jako, že jsme nějakou jako, že asistentku ředitele do nějaký kanceláře, že jako si mě představí a ne jakoby nějak, někoho, kdo... Jakou fakt... drsňačku, no, že jo? No. A jak hledáte třeba novou hudbu, nový žánr, nebo... Na internetu poslouchám, aha. Tam je spousta hudby, jsou různý jakoby servery, kde je spousta tyhle nový hudby, takže tam poslouchám a pak si to vlastně si tam to... kupuju, no. A moje děti třeba, protože vy máte dva syny, já tři, mají rádi rap, jo. Takže já vůbec, mně se to třeba nelíbí. Něco teda, jo, malinko, když mi to jako pouštějí, tak se snažím zaposlouchávat i do těch slov, protože spousta toho je o drogách dneska a o sebevraždách, až na můj vkus až moc, jo. Ale to techno je takový prostě pořád takový jako tančící, že jo. Proč myslíte, že ten rap u těch mladých vítězí? Nevím, no, já bych radši, kdyby vítězilo to techno. Pro mě je techno jako hrozně abstraktní umění, že každý vlastně si může představit, co chce, že to podle mě jakoby probouzí fantazii a tak. A ten rap, nevím, já už tomu taky moc jako nerozumím. Mně přijde, no, asi ti mladí a že si myslím, že je to fakt pro hodně mladí, že pak si jakoby, že na tom třeba začnou a pak se postupně jakoby... přesídli na ty naše na devadesátky, že jo? Nebo devadesátky, ano. Doktor Alba na tohle bylo taky, jo, super. To bylo taky hezký. To bylo pro mě. Ježíš, Rockset, no, to Rockset. Je nádhera. No. A to byste zahrála tady? Nějaký remix. Nějaký remix. No, napište si do diáře 8.12. Tak, potom, jak se dá skloubit, Luci, mateřství s takovouhle prací? No, je pravda, že jako těch DJek, co mají děti,
moc není. Jakože jedno ještě, ale dvě to už moc ne. No, to už moc ne. Protože vlastně ta práce je o víkendu a většinou ta rodina se sejde o víkendu, že v týdnu si to všichni rozlítení, škola, práce a to. Takže a já a zrovna pracuju o víkendu, no takže jsem jako si řekla, že třeba nejdřív jeden víkend si nechám fakt jako pro rodinu a teď už třeba je těch víkendů víc jako postupně času. No, dá se to skloubit, ale není to úplně, nedá se to pak dělat jakoby naplno. Ano. Protože když to chce někdo dělat naplno, tak fakt je každý víkend pryč i v týdnu cestovat, musí hudbu dělat, fakt se tomu věnovat na 100%, když chce teda být úspěšný. A to s těma dětma moc nejde, protože a já bych to ani nechtěla, protože se chci věnovat těm dětem, když je mám, tak teď už je fakt ta rodina na prvním místě. Je to krásný, furt mě to baví, ale není to jak v 25, no, že kdy to bylo vlastně tohle bylo na prvním místě, to hraní a ta kariéra a všechno. No. Ale jsem ráda, nedovedu si představit, že by mě bylo tolik, kolik mě je. A měla teda tu krásnou kariéru, ale neměla děti, neměla se za kým vrátit. To, ne, to je pro mě asi víc, ale... Samozřejmě, když se dívám na ty holky, jak jsou i DJky, kterým je prostě jak mě třeba i víc a hrají pro 10 000 lidí, tak se a ty tam šílej po nich a říkám, je, to je krásná, cestují, já jsou v jednom koni, říkám, to je super, super. Ale pak si říkám, zase podle mě oni se vrátí domů a tam je nikdo tam nečeká. Nic. A ty děti jako v tomhle věku, ve 30 ještě OK, ale ve 40, 45, nevím, no. Pro tu ženu, jo. Pro tu ženu je to takový prázdný. Nevím, tom, možná. No. Možná třeba pro někoho ne. Jako, lidi jsou různí. Ale pro mě teda ty děti jsou úplně všechno. No. To super. Kolik stojí DJ Luka, když by se ho někdo chtěl objednat? Teďko na nás kouká třeba spousta majitelů firem. No, tak prozradíte nám přibližně. Ne. Kolik si tak máme? Ale ne, není to žádná závratná suma. Není to žádná? Ne, není. A když by si vás chtěli objednat přímo, tak kde mohou? No, na Instagramu mám mail. Ano. Nebo na a Facebooku. Instagram je? Instagram je dj.lucca. Výborně. A nebo Facebook, tam je buď Lucie Dvořáková, anebo pak mám taky fanouškovskou stránku dj.luka. Lucca. Tak tam jsou kontakty. Super. Lucie, my jsme byli obě v Playboyi. Každá teda jiný rok. Vy v loni, já letos. A co vám to přineslo? Proč jste se tak rozhodla? No, tak já jsem si říkala, že po ty 40, že už moc těch příležitostí asi nebude. Dostala jsem takovou nabídku a nejdřív jsem si říkala, že tak to je úplně science fiction, že protože v tom Playboy většinou jsou fakt takový, jakože velký prsa, takový fakt, jakože úplně hodně odhalený, říkám do toho, jakože nejdu, že nejsem prostě jakoby ten typ. No, ale oni řekli, že jako jsme se dohodli, že to může být udělaný i prostě jinak. Mm-hmm. Takže jsem s tím souhlasila a říkám si, proč ne, takový fotky jsem nikdy nedělala, tak jako všechno je jako dobrá zkušenost. A bylo to hlavně, se fotilo fakt na krásném místě v hotelu Prezident v tom apartmá, takže to byl úžasný prostor. Dalo se s tím pracovat, fotografka Alžběta Jungrová. No, to taky, je fantastická. To je, no, takže to Alžbětko, my tě zdravíme a děkujeme ti za krásné fotky, které krásný. Ještě naše vnoučata budou obdivovat. No, to, takže si říkám, jo, tak tohle má jako úroveň, že to nebude nic jako... někde s dešníkem a prostě tam jako vyprsená, to ne. Možná i bez dešníku, podle No, já jsem právě v tom čísle byla jedna, vlastně jako já a pak druhá nějaká Maďarka, tam měla takovej dešníček a byla tam přesně ty prsta. No, to je, no tak to jsme tam, přátelé, že to se nás tam, neukázali. To mě přijde prostě, tam, že člověk se podívá na tu fotku a vidí to, co vidí a nic zatím není, jo, že jako by se mě baví ty fotky, že si něco aspoň jako představí, nebo že nějakou to v něm probudí nějakou fantazii. No, já jsem teda byla na střeše, když teď o tom mluvíte, a za mnou byly komíny, tak teď přemýšlím, že jste měla prezidentský apartma. Já komíny. Komíny, tak, a to bylo kde? No, to bylo v bytě takovým jednou takhle na střeše. A taky to bylo ale krásné. No. Jo, oni asi mají vždycky ty lokality mají jako hezky. No. Co na to říkal manžel? Jo, ten říkal, jo, tak proč jako, on říkal, budeš ta playgirl, já říkal, ne, playmate, jo, ale pak jsem ani nebyla ten playmate, ta playmate, protože vlastně jak ty fotky viděli, tak říkali, no, to je málo odhalený, playmate, ne, my tam musíme dát tu Maďarku prostě, prsatou. Takže prsatá Maďarka byla playmate, ale já jsem byla aspoň na titul, to je tak krásný. Já říkám, tak já nepotřebuji. Tak tomu se říká taky nějak speciálně. Nápověda z režie? Cover přesně girl, tak, přesně tak. Takže tohle jsme přesně my, já neumím pořádně anglicky, takže vy jste to řekla hezky za mě. A jak vycházíte, Luci, třeba s ostatními DJkami, jako Andrea Pomeje?
Jo, s Andreou se známe a jako jsme kamarádky, ona hraje trošku jiný žánr, ale jako dobře, jakože nevidím tam žádnou moc rivalitu. Možná, když jsem byla mladší, tak jsem ještě tam byla takový jako konkurence a tohle, ale teďka už jsem fakt jakoby nad věcí, už spíš jakoby si to hraní a to povolání chci užít, když někam jdu hrát, tak si to užiju. A už to nějak jako nehrotím a se spoustou DJek se zdravím a fakt jako se podporujeme. Takže nějaká naštěstí rivalita, když se tam někdo objeví, kdo jako je nějaký, tak já říkám, tak z toho vyroste. Si myslím, že jsou to většinou jako mladší holky, které tohle dělají, ale myslím si, že je to zbytečný. Myslím si, že jakoby možná někde ještě v zahraničí, kde fakt jako ty holky berou hodně peněz, tak tam bych to ještě pochopila, že se může jakoby takovej boj, ale tady v Česku jakoby lokální DJové, tak mně to přijde takový spíš jako, jakoby legrační, když někdo něco takového dělá. A jsme na půdě estetické kliniky. Můžete nám prozradit, jak vy se o sebe staráte, nebo jaké procedury máte třeba ráda? No tak já moc ani, jako myslím, že na kosmetice jsem snad nikdy nebyla. Co třeba botox nebo výplně? No trošičku jakoby výplně ne, ale kolem očí, protože měla jsem vrásky hodně jakoby, nebo už víc kolem těch očí, tak tam úplně, ale mírně. Takže já fakt ho miluju, jako se mnou můžete úplně, já už na něj chodím 16 let a veřejně to přiznám, protože jsem si říkala, a proč mít to vrásky, vidím, no, tak to nebojte, to, když máte šikovnou paní doktorku, tak no to vůbec to, není. No to, že nechci to vidět, protože mě odstrašují takový jakoby, takový ty kreatury, co vidím, a jo, ty clown, jakoby, jo. Já to říkám clown, a že někdo, kdo prostě je tak. A to neudělá totiž paradoxně botox. Sma, ale je to, já nevím, co to dělá, ale je to hrozné. A nebo takový ty rty, jo, veliký to. Takový to tohle, to. Jak se to neto. No. No a že se nehne a člověk, a že je to vidět. To. A zkuste to udělat. Já to. Pojďte, uděláme to. Takovýhle tohle, to. No, ne, ale, to ale vám že by to ani neslušelo, Luci. No, tak toho se děsím, jo. No, a umíte mluvit bez mimiky, zkuste to. Já neumím. Neumíte. Tady vidíte živej důkaz, no, že Lucka to má přirozeně. Případ, jo. No je, no. Já nevím, ale no. Dá se to udělat přirozeně, všechno. Všechno no se dá udělat, no, přirozeně. Fakt jenom trošku. Jenom že trošičku. To, ona jo, nejde to já o trošku. Já nejsem jako zastáncem být vrásčita, jo, no, to ne. Přesně nikdo tak nechce být vrásčitý, ale nesmí to být poznat, nebo vidět prostě na, jo, tohle. Většinou to není o tom množství, ale o tom, jak se to píchne. Jak? No, a to je umění. To je umění jako umění mixovat vaši hudbu. No, tak protože já vidím jenom takový ty odstrašující případy a proto ani člověk, ale se bojí pak někam. Tohle, no. A to by ani neměli vůbec dělat, protože pak se fakt bojí, no. Tak tady má to jeden taky odstrašující, to vůbec, tak budete moc přijít na vás k nám. Není, no. Tak to jsem ráda, já děkuju za pochvalu. Řídím naší paní primářce, protože ta je opravdu velmi zručná. No. Výborně, tak jo, Lucko, my moc děkujeme, že jste taky byla děkuju, naším hostem. Přejeme hodně zdraví. Hlavně hodně štěstí ve vaší práci, ve vašem rodinném životě. A já myslím, že se rozhodně domluvíme na to hraní, protože to já se na to strašně těším. Tak jo, no tak super. Jo. Krásný děkuju, den, taky, nashledanou. Taky, DJ Luka.